Takže čus lidi, já jsem Fintax a vítám vás u mýho prvního, spíš prvního vlogu, kde jsme na srazu Polarist čtyřkolek, a nebo všech čtyřkolek. Tady je taťkova krása a tady je pak Polarist, naše krásná bugina. Jo, a jsou tady fakt úplně všechny čtyřkolky, co se snad sehnat dají. Je tady mega moc, nečekal jsem to. A pokochat s dronem, tady s mým krásným dronem. Takže jdeme si to tady oblídnout. Jdeme spát. Brácha už tady spí. A protože unavený, dneska jsme fakt dlouho jezdili, myslím, že 4 hodiny. Pořád tu stejnou trať, takže je to strašný. Ale tady lítá nějaký, co to je, nevím. Hele, tam ještě hrajou nějaký písničky. Já už jsem unavený. A dneska jsem nic moc netočil. Zítra se připravte na něco pořádného. Takže dobrou noc a zatím další den. Čus. Momentálně už je ráno a my jsme vstali, už jsme aj chvilku jezdili, já jsem to jenom zapomněla natočit, že už je ráno, ale dronem jsem natáčel a já nevím, za chviličku se jede na nějakou výšťku, takže bude to hustý a já jdu vám sem dát video z dronu 2. Dámy a pánové, stal se takový menší fail, ale dobré, pohoda. Jak jsme jeli na tu výšťku, tak nám se chladič podělal, takže jsme museli dolit vodu a jakože schladit to. A tak oni nám ujeli, takže teďka jakoby to. A my jsme je nějak předjeli, protože oni jezdili nějakýma jinýma cestama, vedlejšíma, my jsme to provalili městem. No a vlastně teďka čekáme. Teďka šel koupit párky, já tady chilluju na naší čtyřkolce a uvidíme, až je najdeme, tak někde zastavíme a já se ozvu. Jinak, jestli byste chtěli takový další vlogy, tak pište do komentářů a já se s váma loučím a neloučím, protože jdeme je hledat. Takže my už jsme dojeli, jsou tady fakt úplně všechny. A je to super, teďka jdem obědvat párek a pak se vám
jsme dojeli sem na zpátky k tomu, no, na od kde jsme vyjížděli z té výšky a bylo to dobrý, až na to, že jsme vypotřebovali polovinu benzínu, co jsme neměli, ale to nevadí. A bylo to fakt super, vypadá, že za chvilku bude pršet. A já jdu vám dát sem další video z dronu. Časem 5.59. Jo! A já vás k tomu trošku potřebuju, protože tím, že my jsme to posrali s odpuštěním, tak vy mi pomůžete a vy tomu člověku pořádně zatleskáte. Protože čas 5.59. Jan Haas! Jo! A já samozřejmě Honzovi gratuluju. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadej.